Dostali jsme zprávy, že orkové znovu nabírají na síle. Nedávné útoky na internační tábory jsou toho dostatečným důkazem. Souhlasím, horda skutečně je v pohybu. To je směšné. Můj národ nebude jen tak stát a dívat se, až se nám horda objeví přímo před naším prahem. Orkové nejsou tím, na co bychom se tu měli soustředit. Kolikrát se ještě budu muset opakovat? Králi Terenasi, musíte uposlechnout mé varování. Ta nákaza, která postihla severní teritoria, může být nedozírné následky. Nákaza? Vy kouzelníci už snad přicházíte úplně o rozum. Podívejme se na to z nadhledu. I kdyby ta nákaza pro nás znamenala nějakou hrozbu, co navrhujete, abychom s ní provedli? To je prosté. Jak jsem již řekl, v Kirin Tor jsou připraveni dát vesnice do přísné karantény. Karanténu nezavedu bez toho, aniž bych měl hmatatelný důkaz vašich tvrzení, velvyslanče. Lid Lordaeronu již vytrpěl dost, než aby se stal vězněm ve své vlastní zemi. A přesto už vězněm je dobrotivý králi. Co to má znamenat? Kdo vlastně jste? Lidstvo je ve smrtelném nebezpečí. Znovu se blíží záplava temnoty a celý svět stojí na prahu války. To už stačilo. Stráže, odveďte toho šílence. Vyslechněte mě! Jedinou šancí pro váš lid je cesta na západ. Do zapomenuté země Kalindu. Jste vážně šílený. Velvyslanče! Já sice nevím, kdo jste, nebo v co věříte, ale teď není nejvhodnější doba na nějaká proroctví. Naše země skutečně trápí válka, ale měli bychom to být my, kdo rozhodne, jak nejlépe chránit náš lid. Ne ty. Teď mluv! Už jednou jsem se v lidech zklamal a nehodlám to udělat znovu. Jestliže ty moji pomoc nepřijmeš, pak budu muset vyhledat někoho jiného, kdo ano. Varováni byli. Buď vítán, princi Artasi. Jsme nesmírně poctěni tvojí návštěvou. Zanech těch formalit, Atere. Zatím nejsem žádný král. Rád tě vidím. Já tebe taky, příteli. Opravdu jsem rád, že mi král Terenas poslal na pomoc zrovna tebe. Otec si ještě pořád myslí, že od tebe mohu získat nějaké zkušenosti a naučím se trpělivosti. No, brát mu to nebudeme. Myslet si může, co chce, ne? Půjdeme rovnou k věci. Zvědové nám potvrdili, že někde za dalším hřebenem se usadili orkové. Toho jsem se obával. A bude hůř. Připravují totiž útok na nedalekou vesnici Stormbread. Co já vím, tak je tahle vesnice naprosto bezbranná. Musím okamžitě základnu orků napadnout. Zvládneš zatím sám obranu Stormbreadu? To nebude problém, Atere. Nemusíš mít strach. Dobrá, jak zajistíš vesnici, dojď za mnou k táboru orků. Buď opatrný, Artasi. Za čest a slávu! Jistě. Samozřejmě. Buď zdrav, cizinče. Skvělý plán. Samozřejmě. Za čest a slávu. Buď Skvělý vítán. Co je potřeba? Dobrá. Není proč se klanět. Jistě. Samozřejmě. Snažně prosím. Jste mojí jedinou nadějí.
Skupina gnolů unesla mého malého Timmyho a odvlekla ho do svého úkrytu v lese. Přiveďte mi ho, prosím, zpět domů. Ve světlo je neochvějná. Světlo mi dává sílu. Skvělý plán. Pomůžeme bránit Lordaeron. Jdeme, chlapi. Chopte se mečů. Za čest a slávu. Jsi poslední spásou. Pomoc! Pomozte! Jsem polapen v kleci! Za čest a slávu. Prosím, dostaňte mě odsud. Já chci domů. Skvělý plán. Jistě. Tisíceré díky. Mám tu pro tebe odměnu. Skvělý plán. Za čest a slávu. Jistě. Samozřejmě. Má víra ve světlo je neochvějná. Za čest a slávu. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Zachraňte nás! Je Já to vám past. ukážu. Berte všechno, chlapi. Hlavně cennosti. Jistě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Skvělý plán. Světlo mi dává sílu. Samozřejmě. Stačí slovo. Hrozí tu něco? Pomoc! Jistě. Loupežníci kradou náš majetek. Srazíme jim hřebínky stejně jako každému jinému. Má víra. Ti bandité mi ukradli účetní knihu. Bez ní přijdu o celou svoji farmu. Přineste mi ji, prosím, z jejich tábora. Je pro nás nadmíru důležitá. Skvělý plán. Jistě. Přišla spravedlnost. Za čest a slávu. Za mého otce krále. Pocítíš můj hněv. Jistě. Samozřejmě. Skvělý plán. Začni se modlit. Za čest a slávu. Za mého otce krále. Není třeba se kladit. Samozřejmě. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Za čest a slávu. Stačí slovo. Není proč se klanět. Jistě. Děkuji vám za pomoc. Vezměte si, prosím, tento předmět. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Zatraceně. Zahájili útok. Do zbraně, bratři. Samého otce krále. Skvělý plán. Za čest a slávu. Za čest a slávu. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě.
Není proč se klanět. Skvělý plán. Za čest a slávu. Samozřejmě. Útok! Není třeba se klanět. Rozkazy? Co je potřeba? Ano, vládče. Co je potřeba? Rozkazy? Hrozí tu něco. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Za čest a slávu. Za čest a slávu. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Sežeňte ty ubožáky dohromady. Pohyb! Za čest a slávu. Pocítíš můj hněv. Skvělý. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Samozřejmě. Mizerný bídáku! Za mého otce krále! Jsi poslední spásou. Nebe ti žehnej, princi Artasi. Co ale bude s ostatními, které odvlekli pryč? Žádné strachy, syn. Najdeme je a přivedeme zpátky domů. Princi Artasi, Lord Ater vás naléhavě potřebuje u tábora orků. Nesmíme otálet. Jedeme.